Ahoj, děti, na straně 21 nadepsané B10 se pustíme do čtvrtého cvičení. Tak, jaké pak je tady zadání? Hm? Pokračuj v řadě. Rozumíte tomu? Tak kousíček společně. 0 plus 3 rovná se 3 a pokračujeme v řadě plus 3 rovná se šest a takhle budete až do konce řady přičítat trojku. Jo? A tady 0, 2, 4, co budete stále přičítat, taky trojku nebo něco jiného. Ne, něco jiného. Nechám to na vás. Přerušte video, vyřešte a potom si doplníme a zkontrolujeme řešení. Tak, tady to bylo jasný. Skáčete stále po třech. 0, 3, 6, dál. 9 plus 3. 12 plus 3. 15 plus 3. 18. Jsme na konci řady. A o co šlo tady? Po kolika se poskakovalo stále? Mhm, jasný. Přišli jste na to. Stále plus 2. Takže

tak, zkontrolujeme, svítíme zeleně. Tak, a teď mě napadá, že byste dokázali tuhle tu řadu po dvou říci z paměti, aniž byste se na to dívali. Že ano, zkuste to. A kdyby to někdo zvládl, dokázal by to i odzadu 20, 18, 16 až k nule? Hmm. A co ta řada tří? Ono, někdo by to mohl zvládnout i dál než do 18, třeba ti dobří matikáři do 30, tam a třeba i zpátky. Hele, to jsou výzvy, zkuste to.